Za ten skin, který jsem si před chvíli koupil, ale nemám bohužel to natočený, jak jsem se ho kupoval. Zahrajeme si ten Stardrop, zahrajeme si možná i na druhém účtě, který mám, ale není to už tam ten účet, jak jsem měl. A je to úplně jiný účet, druhý. No a jdeme na to. Takže budu točit i asi videa z mobilů, nový budu mít a budu točit teda na tabletu, takže můžeme jít na to a jo, jsme teda v Duo Showdownu, protože tady mám nějaký questy. No, mám nějaký quest prostě tady. To je hned ten Král a Svík. Asi se nenechal trefit. Tím to se nechal trefit. Jsem dělal budu. Tyjo, zemřel jsem. Takže teď to budu muset potáhat teammate. Nebude prostě muset přežít, abych se spawnul já a potom to tam nějak zabil. Bum. Já tam dám to. Mini. Já mu pomůžu s tím sklíkem. No tak teď jsme scípli, takže máme minus. No a můžeme jít hrát další hru. Když jste si mohli všimnout, že mám 24 000 plátů, protože jsem farmil. A jo, prostě jdeme hrát další hru. Takže máme tady zase Duo Showdowny, prostě budeme hrát Duo Showdowny. No tady máme kokos. Tady máme Lua, ten je docela silný. Jinak tohle je první video na druhém kanále, kde mluvím. To mě zabili. Jsem dělal docela špatně, ale nevadí. Protože já se za chvíli nespawnu, pokud Tána nepřežije. Pokud to prostě nějak neposlepěčí, nebo neudělá úplnou prostě blbinu. Tak tady přežiju. A teď prostě si můžeme nabít někde ultimátku. Tak. To jsem mohl stihnout tu ultimátku. Já prostě ne, já jsem byl úplně blbeček a dělal jsem tohle. Takže teď budu muset počkat. OK, tak jsem chcípl jako blbeček. Já nechápu, proč prostě teď mi to jde docela špatně, takže budu muset prostě hrát líp, snažit se. A no prostě budu se muset snažit, no, takže jdeme na další hru. A máme tady Spikeče, ten by mohlo být dobrý. Pokud hraje dobře, tak je dobrý. Pokud hraje špatně, je úplně na nic. Dobře, ten Spikeč je na nic. Já nechápu, proč týmeček šel na někoho, když já jsem už byl chcíplej. Já to nechápu, já potřebuji výhry, a ne nějaký prohry. Tak. Další Duo Showdown. Jinak ta moje profilovka tady na tom druhém kanále je prostě Bow skin z čínského Brawl Stars a dal jsem se to tam jenom proto, protože mi strašně se líbil ten skin. Škoda, že nepřijde do normálního Brawl Stars. Ale pokud bude lunární nový čínský rok, tak by ho tam mohli dát. Jako nebylo by to špatný. Čínský rok nový, kdyby byl, teda až bude, no, tak by ho tam mohli dát. Tyjo. Tohle byl zázrak, že jsem přežil, že jsem nechcípl. Teď to docela taháme. Můj teammate je Goat. No, Goat úplně není. Goat je asi Hira, nebo prostě Ekvák. To jsou ty nejlepší hráči, úplně z nejlepších. Ještě je
VGX, ten je taky dobrý. Ten dává hodně glitchů, hodně bugů, takový ty. Nevím, jak to prostě říct, takový glitch, prostě glitch killy, prostě s málo životama a tak, no. Takže máme tady první výhru, vamos! Tak kvůli tomu, že jsem na ranku 20 a že prostě na ranku 20 už jsem nehrál strašně dlouho. Ale jakože strašně dlouho. Prostě jdeme na druhou hru, na další. Takže hraju pořád s tím stejným týpkem. Tenhle týpek je docela dobrý. Hraje dobře. Já jsem rád za tohohle týpka, že se mnou hraje. Jo, možná si řeknete, tohle je trapný komentář, no ale prostě, nevím, proč jsem to vyplázl takhle z ničeho nic, ale prostě jsem to řekl, protože týpeček je dobrý docela. S tím vezmeme ten Power Cube a nemají žádný Power Cube. Tak to jsem ho dobře zabil. Ale prostě tady dám mini. Tyjo. Jsem mu zdrhl tomu Spikeovi z té ultimátky. Ten Spike je docela nebezpečný. Tady jsou dva Spikeové. Tak to mi podělej. Yes? Můj teammate cípl. A já to tady musím potahat nějak. Pojď. Vezmu si tady ty Power Cube. No ta Belka nemá žádný, no tak nevím, jestli ji porazím. Jako Bell je docela silná. Ale, když nemá žádný Power Cube, tak nemusí být tak zase dobrá, jo? Nemusí být tak zase dobrá, aby jako tady zabíjela někoho, kdo má 9 Power Cube. Spikage. Kdo zabil koho dřív? My jsme byli na prvním. Cože? Tak já jsem ho hitl, zabil jsem ho a on mě potom hitl. On mě hitl pozdějš. Tak to je divný. Hrajeme zase s tím stejným typkem. Takže jo, hrajeme zase s tím stejným typkem a jdeme teda na to. Já spíš našetřím na ten Brawl Pass, ty gemy, nebo si koupím nějaký gemy prostě na ten Brawl Pass, aby tady to nemusel kupovat za peníze ten Brawl Pass. Ten Brawl Pass Plus je taky dobrý, není tak dobrý, ale není tak jakože je toho víc, to je pravda, v tom jako, nevím, ten kód Zidane s tvrdým je to pravda. Teda ten týpeček, jak je tady ten Zidane, ta Emska, prostě, můj oblíbený, no máme fotbalový kanál, kde natáčím fotbalový videa, ale to je můj hlavní kanál, kde už mám 200 odběratelů. No a můj oblíbený fotbalista jinak je Cristiano Ronaldo. No, jeden z mých oblíbených, ne, můj goat je Cristiano Ronaldo a můj oblíbený fotbalista je Kylian Mbappé. Jo. Tak to máme close. My nemáme žádný powery. Ultimate je dobrý. Tak, teď mi to trošku takhle damage. To musím prostě tady vydamageovat. No ne vydamageovat, ale prostě přežít. Já už jsem si myslel, že jsme prohráli. Jaj. Teď jsem se bál, ale hodně. Proč cípl? Tyjo. Máme tady star drop. Tak a myslím si, že to by stačilo pro hlavní účet. Teď můžeme jít na druhý účet. Což je tady ten. Tak a tady máme druhý účet, který se jmenuje podle známé hlášky Cristiano Ronaldo a podle jeho oslavy. Já nevím, proč jsem to tak pojmenoval, ale prostě jsem to tak pojmenoval.
No a tady nemáme nic na koupení. Tady máme jenom tyhle brawlery, 11 ze 74. A jdeme si asi zahrát s Frankem Brawl Ball. Protože tam jsme ještě dneska nehráli, tak můžeme jít na to. Doufám, že budu mít nějaký dobrý teammatey. V příštím videu bych chtěl hitnout 20 něco tisíc, no tak 24 tisíc a několik stovek pohárků k tomu, protože už tam mám skoro nahraných 24 900. Tak teď jsem se tomu dobře vyhnul a krásný gól. A můj oblíbený tým je Real Madrid. Jinak jako z toho fotbalu, tak je to Real Madrid, protože prostě nevím proč, ale prostě je to můj oblíbený tým, už byl to můj oblíbený tým od malička. I když mi bylo asi tak tak jsem měl tričko Real Madridu, no a to by asi stačilo pro tohle video, takže no a vlastně ještě se otevřeme něco z toho Brawl Passu, tak za chvíli budu mít boua a to je všechno, takže čau.